V rámci jarního jarmarku a vítání jara v Tvrdonicích byla zahájena také jarní výstava modelářského kroužku při základní škole v Moravské Nové Vsi. Výstava je umístěna v prvním patře staré školy v Tvrdonicích. Plastikové nebo papírové modely letadel, aut, ale také celé krajinky s různou tématikou, s propracovanými detaily, jsou lákadlem pro všechny kluky, ale také holky a jejich rodiče. Náš modelářský kroužek začal v roce 1983, kdy jsme ho založili já s panem tehdejším ředitelem školy Moravské Nové Vsi a od té doby fungujeme nepřetržitě, kromě teda covidu, což jako se jinak nedalo, ale od té doby fungujeme takto. Zúčastňujeme se akcí na okolí až snad do vzdálenosti 120 km. Soutěží hlavně pro žáky. Kolik dětí vlastně váš modelářský kroužek združuje? No, já mám papírový kroužek modelářský a já teprve 4 roky funguju a mám tam momentálně 12 dětí. Já mám plastikový a je tam těch 10 dětí je tam stabilních. Dá se říct stabilní, někde je to 8, někde je to 12, ale průměr je těch 10 dětí stabilních, kteří se zúčastní každý týden ve čtvrtek 3 hodiny. Jakých soutěží nebo jaký je váš největší úspěch? Největší úspěch byl mistrovství republiky v Hodoníně, kde jsme dvakrát získali první místo. No a jinak Uherské Hradiště bez problémů, Přerov, teď jsme byli nedávno v Přerově, velký úspěch taky, Slavičín. Všude nás, dá se říct, rádi vidí, protože vždycky vozíme nové věci a oni to mají rádi, modeláři, nové věci. Co děti na modelařině nejvíce láká a co je nejvíce baví? Děcka hlavně baví, že si něco postaví a že to můžu rodičům ukázat nebo potom na té výstavě a že se pochlubit s tím můžu. Jaký tady máte nejsložitější model? Co je nejsložitější složit? Nebo třeba teď momentálně konkrétně z toho papíru? Momentálně bych řekl, že nejtěžší auta nákladní. I když jako tady doba pokročila, už někteří modeláři dělají otvírací dveře klikama ze všem. Já teda jsem začal prosklívat kabiny, ale první, co byly začátky, tak to byly jako bez kejl, tak když je prosklená kabina, musí si udělat aj vnitřek. Stejná otázka na plastikové modelaření, takže jaký je tady nejsložitější model? No, nejsložitější model, to se tak nedá říct, nejsložitější modely jsou vždycky dioramata. Dioramata, protože v diorámu je jak technika, tak lidi, tak prostředí okolo. A to je vždycky skloubit to tak, aby to fungovalo jak po historické stránce, co se týká třeba druhé světové války nebo jakékoliv války, tak to skloubit s uniformama, se vším ostatním, s technikou, že nemůžu tam dát auto, které v té době ještě neexistovalo, nebo tak ne. Takže vždycky jsou nejhorší dioramata, jsou nejpracnější. Tak. Na výstavě jsme zastihli i dva členy kroužku, Lukáše z Tvrdonic a Milana Stýnce. Hoši, vy chodíte do modelářského kroužku, takže co nejradši skládáte a co berete takový jako svůj největší úspěch? Tak já skládám techniku i letadla a nejradši můj vlastně úspěch byl vlastně ve Slavičíně, nebo nevím, kde to bylo, a to jsem dostala první místo za dvě letadla Fokker z první světové. Já tady zatím chodím jenom myslím rok a zatím se kládám jenom letadla, jenom dvě mám tady, tečka tady, tyto dvě. A zkoušeli jste třeba už složit i něco složitějšího i s tím terénem? Ano, zkoušel jsem nějaké tady ty diorama a mám toho doma dost, taky s tačkou stavím. Můj tačka vlastně, něho i vlastně můj dědeček stavil ještě takové ještě komunistické vlastně stavebnice a dělám i jakože modelář železnici, jakože modelovou, takže i na výstavě v Moravské, kdy máme toho 1. května, tak tam občas taky vlastně mám mašinky a tak. Krásný koníček, co myslíte? Trénuje nejen mozkové závity, ale také jemnou motoriku. Pokud byste vy i vaše děti chtěli vidět, co všechno modeláři z Moravské Nové Vsi umí, neváhejte. Výstava bude zpřístupněna i v termínu od 23.3. do 24.3. vždy od 14 do 17 hodin. Určitě stojí za zhlédnutí.
Děkuji.